Lepšence, jo? To to asi byl, že? Jasný, to víme. Pak se, vole, nemají říkat takový keci o nich, vole. Můžou si za to sami, kluci, opálení. No taky mě serou, vole, přitom mě teda žádnou nafu nevycucli. Ale dneska třeba, jo? Jedu si, vole, v tramvaji, vole, v klidu, jo, všude relativní klid. A teďka za mnou začne vřískat cikánský děcko, vole, mládí ho stará cikánka, vedle ní stojí revizor. No a ta kráva huláka, pan revizor, zrovna ten lístek zežral, vole. Jasně, že jich na ksence přistoupila půlka tramvaje, vole. Trsal, vole, lahče, sky jazz, vole. Jav Androforos nekill, vole, keci, vole, hned je každým, každým jasný, kdo se veze, vole. Ty, vole, do jednoho musíme poslouchat jejich keci, vole. Ale o čem se baví, vole? O tom, že někomu, vole, právě v tramvaji ukradli peněženku, nebo co? A to mě štve, vole. Člověk prostě neví a není proti tomu obrany, vole. No, kdo se má starat, vole? Stát. A to třeba tak, že ve všem a v každém směru uzná význam hodnoty a osoby a tím ve všech oblastech zavede nejvyšší měřítko výkonnosti. No, no prostě nemá ani na zasraný lístek do šaliny, vole, jak chodí pěšky, vole. To potom uvidíme, kolik si Černek bude vozit prdele. Takže se bude vozit prdele zadarmo, nebo v kraném autě, že jo? Jsem slyšel, vole. Dobrý vtip, ale tematický. Přijde cikán na úřad práce, uchází se o zaměstnání, vyplňuje s úřadnici dotazník, ne? A ta ženská se ptá, pane, máte mobil? A on říká, ne, ještě vám leží na stole. Co tak je, ale? Dostávají sociální dávky na svých 10 harantů, ale který se stejně nestarají. No, ale těch malých parachantů, těch mi teda líto je, vole. Ale co, vole? Vyroste z nich stejná banda povalečů, vole. U kterých se modlíte, abyste neměli za sousedy, vole. Za sousedy, vole, co mají rozbitej byt, jak cikánský hračky, vole. To jsou, vole, geny. To je všechno dané evolucí, vole. Jo, čau, mami. Jo, obědval jsem. Bagetu šunkovou. Jak jako, že jsem opilej? To jako poznáš jako ze dvou slov, že jsem opilej? Já jsem v práci, čau, čau, čau. No, kde jsem to, vole? No, evoluce, vole. To jsou, vole, prostě geny, vole. To máš, vole. A co jinak? Jedu na koncert. Dělej, co mám, vole. Co, vole. Pobuřuje vás to? Ale no tak. Kdo by ještě dneska pobuřoval kus nějakého oblečku, vole. Prince Harry si prej, vole, když si vyrazil na party v nacistickém uniformě, vole. Jen tak.
No důležitý jsou myšlenky, ne to, co má člověk na sobě. Tady panáka. Dělej, Die Futurgarn den Nischen, das heißt denn die viel höheres Bereichern. Budoucnost patří střízlivým, totiž těm, kdož se rozhodli pro vyšší, mravnější a světový názor a způsob života. Víte, kdo to řekl? Dali mi. No, typněte si. Masaryk. Zilo tak Hitler, ne? Nebo tohle. Rozešlete dnes 12 mužů věřících ve své poslání a hlásajících pravdu bezbázně a celá Evropa se jim bude klanět. Kdo? No, nějaké návrhy? No taky Masaryk. Tohle. Je obtížné rozpoznat z velkého celku ty skutečně duševně a ideově nejhodnotnější mozky a dát jim vliv, který nepřijde k dobru pouze těmto silnějším, ale především k užitku národa. Tohle? Hitler. Poznali? Ne, tak vidíte. Nebudeme z toho dělat vědu, prostě si v klidu pokecáme, posedíme. Tak už suchánku dali tady. Je to, vole, evolucí. Všechny vynálezy umožňovaly člověku se neustále více a více pozvedat nad úroveň zvířete, až se od něj definitivně odlišil. Až teda na některý, že? Mami? Co zas? Jo, kopí to po cestě, čau. No vole, ty cikáni na rozdíl mě ode mě šukaj furt, vo. Žádný evoluci to nevede, vole. No to je vědecky dokázaný, že při stejných podmínkách udržování života a možnosti rozmnožování by se ta horší část množila tak rychle, že by lepší část byla následně nucena ustoupit do pozadí. Je tedy nutno provést korekturu ve prospěch těch lepších. No korekturu. To je pěkné slovo. Jak je to německy? Korekturbogen. Mluví dobře německy. Pradědeček byl Němec. Psal poezii. Věct! Noch ein Gedicht schreiben. Warum nicht ein Gültig schweigen? Děda. Čet? 26? Sorry. Starovičko děda měl hodně zvláštní vztah. Bydleli v jednom bytě a celý život si psali dopisy. Nemluvili. Tvrdili, že velké věci mají zůstat němé. To je vole, co? Bydleli v malém městě, malé čtvrti, malé garzonce. Neměli skoro žádný nábytek.
vlastnili jen jednu postel, jeden stůl, jednu skříň. Víc neměli, víc nechtěli a stejně by jsem jim tam toho víc nevyšlo. Byli jedna z těch dvojic, která by se jí ve stáří držela za ruce. Jednou si tak vyrazili ruku v ruce do obchodu. Po cestě viděli, jak SSák na ulici zastřelil židovský děcko. Sklopili oči a šli dál. Museli sklopit oči a jít dál, nedalo se nic dělat. Pozdě večer našla babička opěšeného dědu ve sklepě. Houpal se tam ve svý uniformě SS. No, válka končila, všem byl jasný, že Němčoři z toho nevyjdou vítězně. Tak si nechala jenom tu pásku. Jasně, že předtím to bylo něco jiného, vole. Strčí do plynu, vole, 6 milionů lidí není prostě prdel, že? Ale dneska je to úplně něco jiného. No, to dáš to panáka. 26. Když spadlo tam. Bylo 30. Že vole, musíme, vole, sledovat ty Indy, vole, co sívali šunky za naše prachy, vole. A proto v tomhle státě nemají místo, vole. Stát musí mít ve své organizace od nejmenší obce až po ty nejvyšší, až po to nejvyšší odvedení zakotven princip osobnosti, vole. Jenže tady, vole, tady osobnosti zřejmě chybí, vole. Je na čase, aby přišel někdo a dal tady tomu všemu řád. Tak co? Jak dlouho to ještě vydržíte? Ne, vážně. Jak dlouho vydržíte poslouchat úryvky z Mein Kampf? Mám ještě přitvrdit? No jak chcete? Hitler! Vy tady pořád ještě sedíte? Heil Hitler! Co z paměti? Tak vy tady budete sedět, co? Dokud jen na co se koukat. Heil Hitler! Venku i vevnitř. Asi ne.